Takže čaute, vítám vás u mojeho dalšího vlogu. A v minulém vlogu jsem vám ukázal Anglii. A dneska jsem napsal na Facebooku nějaké otázky, abyste mi dali. Takže tady jsou ty odpovědi, byly tam jenom 4 otázky, takže tohle video nebude takový, víte co, dlouhý. Takže tady je otázka, otázka číslo 1 je, jak spíš? Twinkle, twinkle, little star. Otázka číslo 2 je, kdo se ti líbí? Takže mně se teď právě teď líbí asi ta holka. Otázka číslo 3. Otázka číslo 3 se ptá, otázka číslo 3 se ptá, co děláš, když tě svědí noha? Tyjo, svědí mě noha. Oh, je tu Nivea! Yeah, vezmeme si takhle Nivei. A takhle to dáme na nožičku. A už to přestalo. A už to je hezký. Číslo 4. No, v otázce číslo 4 se ptá, jaký je tvůj styl? No, takže můj styl je takový, že kraťasy, velký tričko, slepka, a náramek. Ale to se taky někdy možná i změní, protože někdo si vezmu třeba džíny a ne furt kraťasy. Takže jo, to je odpověď na číslo 4. A taky odpověď na všechny 4 otázky. Takže kdybyste chtěli něco zeptat, tak můžete jít na Twitter, ten bude v deskripci. Můžete jít taky na náš Facebook, to taky bude v deskripci. A jo, takže tohle to první Q&A je takový menší, protože nemáme hodně fanoušků, takže jinak. Takže tohle je pro dnešek vše, já se s váma loučím. A jestli se vám tady to video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike. Jestli mi chcete něco sdělit, nebo i do komentářů můžete dát nějakou otázku, tak určitě to dejte do komentářů, určitě to tam napište. A určitě můžete odebírat, je to zadarmo, takže proč ne? Takže čau. A ne, nezapomněl jsem, ty holky, co tam napsali, že mám říct, že mám vás rád, tak ano, mám vás rád.